Neděle 27. února a téměř jarní počasí provázelo krupský masopust. Po skoro 30 letech se tato pro české země tradiční akce vrátila do Krupky. Průvod, který začínal u nově zrekonstruovaného kulturního domu Olympie, se vydal krátce po 11. hodině směrem do centra města. Po cestě k radnici vzbudil průvod zájem mnoha místních obyvatel, kteří se postupně i připojili. K již tradičním maskám, které nesmí v masopustním průvodu chybět, se přidalo mnoho dalších nápaditých kostýmů. Brum, jsem jedinej medvěd, který pije rum. Brum. Před půl dvanáctou dorazila celá masopustní skupina k radnici, kde proběhlo tradiční žádání starosty města o glejt, tedy o povolení ovládnutí města masopustem. Zde předal starosta města Krupky Zdeněk Matouš pomyslný klíč k městu a veselice se mohla naplno rozjet. My chceme starostu! My chceme starostu! Vašičnost, tak děkuji! Starosto! Pojď ven, starosto! Je tady jak na koni! Takže předávám klíč města a klíč od města, který je zabalen v tomto papíru. Poté se průvod vydal přes Mariánské náměstí do Maxi klubu Koloseum, kde se všichni pobavili a dozvěděli se něco více k masopustním tradicím. Dnes Morana bude utopená v bílický kyselce! Tančilo se, hodovalo a také se volila nejhezčí dětská maska. Jo, je to zadarmo, musím žít dvakrát. Důchod mi nedali, plyn mi zdražili, no ale všichni to už vůbec nemluvili, ale to zdraví. A do lesa to nejde, to kříži mi zdraví. Hračku, jo. Tady máš bombonky, ano. Paterku, a tady to máš hračku. A balonek, to máš, a panáčka, jo. Úderem 13. hodiny se průvod opět vydal do ulic města. Za doprovodu městské policie a hudby se průvod přesunul zpět přes Mariánské náměstí a zamířil k restauraci na Střelnici. Během své cesty zapojili účastníci do masopustního veselí i řidiče automobilů, kteří ohleduplně dávali přednost celému průvodu. O tom, že nebyla nouze o legraci, se můžete sami přesvědčit z následujících záběrů. Areálu restaurace na Střelnici už byla připravena zabíjačková hostina. Nechyběly tedy jitrnice, jelítka, prdelačka a další pochutiny. Zábava pokračovala, opět se tančilo a hodnotili nejhezčí, tentokrát dospělácké masky, ale hlavně se topila Morana. Tento akt je symbolickým vítáním jara, což dosvědčilo i počasí. Samozvaný masopustní starosta města také vrátil symbolický klíč starostovi města Zdeňku Matoušovi a tím zakončil masopustní veselici. Jak jsi zužovala, teď jsem to řekl krásně, zužovala toto krásné královské město, kde mimochodem několik hodin dělat. Kde ještě děláme? Jenom na pož.
To máš na trest, budeš mokrá, Mediku, tak to strašně. A Rusa nás se špoluje. Počkej, kus za kus. Jo, a starosto. Dobrý. Je to pro nás obrovská radost, povedlo se nám počasí, přišli lidi a samozřejmě je to zase po té covidové době začku takový vypustění, takový ventil, kdy se lidi můžou pobavit. Samozřejmě začínáme, poslední masopust tady byl někdy kolem roku 92, takže navazujeme nějakou tradici, která tady kdysi byla, věřím, že ji nastartujeme, že příští rok nás bude víc masek a bude větší veselí a že nám vyjde počasí stejně jako letos. Akce, kterou pro obyvatele Krupky připravilo kulturní zařízení města Krupka ve spolupráci s divadelním ansámblem Beze všeho, navštívilo opravdu hodně diváků. O tom, že si všichni akci skvěle užili, není pochyb. Já si to užívám úplně krásně. Za prvé je krásný počasí a docela i hodně lidí. Pamatuju masopust v Krupce. Je to ale už několik let, takže fakt paráda. Je to můj první průvod, takže je to tady moc hezký. Jo, je krásný, povedl se i hezký počasí, nádherný to tady je. Jsme zvyklí na ty akce, co se pořádají, co pořádá ten odbor kultury tady. Chodíme na velikonoční jarmark, chodíme nahoru na Supí hrádek, když tam jsou ty akce, co pořádá zase to nějaký jiný sdružení jejich. Jsme spokojení, no. Masopustní veselí ale pokračovalo i na sále restaurace na Střelnici, kde se konalo již tradiční sousedské setkání. K příležitosti masopustu mnoho z návštěvníků dorazilo v maskách a zábava pokračovala až do večerních hodin. Nezbývá nic jiného, než se těšit na další akce, které se budou v Krupce konat. Chci poděkovat Petrovi Fischerovi a jeho týmu za zorganizování toho letošního masopustu. Začínáme a věřím, že ta tradice se uchytí a že jeho práce bude vidět i v dalších letech.